Ej, s váma Romin a já vás vítám po trošičku delší době u dalšího videa. Byl jsem celý měsíc v zahraničí, pokud vás to zajímá, tak si můžete podívat na můj Instagram, link máte dole. No a teď nám tady pan Nero se pokusí vysvětlit, co to tady máme za novou sérii, takže Nero. Per, zdraví ti Nero, já jsem vás chtěl ještě pozdravit na začátek, každopádně já vám tady nějak vysvětlím, o co se v dnešním videu budete tedy jednat. Bude tedy především o to, že já budu tady vlastně proti Romínovi a bude to takové válečné video. Tady budou to prostě souboje mezi vojáky, což znamená, že Romín bude mít vlastní Nexus, já budu mít taky vlastní Nexus, které nám vlastně budou spawnovat vojáky. No a my jsme si to řekli, nebo spíše my jsme se rozhodli, že to uděláme tak, že po určité době se vždycky proti sebe rozběhneme, dáme si fight mezi sebou a vždycky ten, co zvítězí, tak si bude moct otevřít jednu z těchto čestek, vždycky to vezme od jedničky do čtyřky. No a v každé té čestce jsou prostě nějaké ty, dejme tomu, bonusy, prostě nějaké mounty. Takže třeba si můžete vylepšit svoje vojáky, můžete jim dát třeba koně, Pegasy, a nebo prostě třeba želvy. Tak jo, lidi, jsme teď připraveni začít tu největší bitvu na světě, ale nejdřív ještě se musím ozbrojit. A co to tady máme v šestce? Mám modrý brnění, protože já dneska budu vůdcem té hodný modré armády a Nero bude takovej. No já mám hodnou armádu, ty jsi prostě zlej, ty máš pekelný hrát. Dokonce se podívej na svůj biom, proč tvůj biom je tmavší než můj, protože prostě Nero je zlej. Tak já dneska budu právě hodnej a kámo, pamatuješ, že vždycky hodná armáda vítězí. No, tak si to přesvědčíme, že ne? Tak si teď nasadím to svoje modré brnění, vezmu si meč, jeden luk a pouze 16 šípů. Budeme brát pouze 16 šípů na jedno kolo, protože když vezmeme jich víc, tak potom to bude, že budeme jenom střílet, to bude takový blbý. No a teď je právě čas. Na co, Nero? Já myslím, na že je čas aktivovat armády. No, to zní tak. Tak půjdeme aktivovat náš Nexus. Tak. A už to fičí. Hele lidi, já jsem teď zapnul svůj Nexus a moje chlapci už jsou připraveni zničit tvůj Nexus. Hele, oni už utočí, Nero, koukej. Moji taky už tam fičí, už tady v první. To je můj náčelník. Hej, to bude teď brutální bitva, no, oni už jsou připraveni. Čekuj to, kámo, už jdou na to, Ty kráso, jen si na to podívej. No, už tady začala ta bitva, no. Schválně můžete, dámy a pánové, do luku metra sázet, kdo z nás asi vyhraje, jako byste to typli. Tak, oni teď okamžitě napište do komentářů, kdo z nás zvítězí. Napište hashtag blue nebo hashtag red. Přesně tak. A schválně, jaká armada zvítězí, buď ta hodná modrá, anebo ta červená pekelná zlá, no. Tak, ale přesně tak, přesně tak. Ale podle filmu vždycky vítězí ta hodná. Já tady mám jedno. Loudila to tady sakra loudí a nechce vůbec jít do bitvy sakra, necovrej se! Tak a ještě vlastně měl bys to víc taky, to je takový ten pult, který vlastně zobrazuje hapka tvých Nexusů, že prostě můžeš zjistit, kolik tvůj Nexus má hapek a taky to ukazuje počet tvých vojáků tady na mapě, no já teď momentálně mám 10 vojáků, ty taky no. Jo, taky. Vlastně hele, Nero už dokonce za minutku nebo za dvě začne první kolo PvPčka a ten kdo zvítězí, ten získá první upgrade a v prvním upgradeu myslím, že budou koně a ještě další stak vojáků, takže ten, kdo zvítězí první kolo, tak bude mít instantní výhodu, no, tak sválně, kdo to bude a uvidíme. Tak sválně, no, já už jsem teda dávno nehrál. Přepadovka 3v1. Ty kráso, ale Nero, všiml jsi, že oni prostě jsou víc k tvýmu hradu, takže jako modlíkujáci jsou takový šikovní, no, se podívej. A dívej na tady tohle, ty vogo, ten tady loudí, ty někde úplně vzadu, ty vůbec. No. To je, tak to ne, takhle by to nešlo. Tak ta armada celkem jede. No což, takže Nero, začínáme odpočet, za 20 vteřin bude první kolo. OK. Já myslím, že to první kolo bude strašně důležitý, protože ten, kdo získá první výhodu, ten to bude mít potom jednodušší. No což, takže hele, Nero, počítej do 10 a začneme to dát PvPčko z hradu na hrát, no. Tak jedna. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jdeme na to. Tak. Jako v ringu. Oh, první trefa, ty jsi mě taky trefil, ne? Tak. Jo, ty jsi mě taky trefil, ne, já nechci. Ne. Moje arma nemusí vyhrát, jo, jo, nice. Ne.
Ty krásno. Já jsem vyhrál první kolo lodí, takže já budu jako první si moci otevřít první vítěznou truhu. A co tu tady máme uvnitř? Podvodníku sakra, lučištěcké. Mám tady uvnitř koně, takže teď moje armáda bude ozbrojená i koněma, takže co? Hele, Nero, podívej se, to je celý stack koní. A ještě další stack vojáku, takže já mám tady teď posílení své armády a hele, podívej se, jaká armáda se tady shromažďuje. Já bych řekl, to bude asi těžší mého hradu, něco. Já bych řekl, to bude fakt jako o něco asi těžší, no, jakože. Ty krása, tak chodí, jsme získali právě ten první upgrade, tak teď naši vojáci budou jezdit na těchto koních a budou daleko rychlejší než červená armáda. Každopádně, Nero, za chvíličku buď zase připravený, bude další pelpečkový ale... kolo. A teď zase koukáme, jo, vlastně koukej, že tvoje armáda nemá koně. Tvoje armáda, Nero, je pomalá, takže... No, mají se hladě loudí, oni prostě to jsou flákači úplně, ty krásy, oni prostě, oni nemakaj. Oni prostě nemakaj. Takže, ale prosím tě, Nero. Koho to navrhoval, sakra. Hodná armáda vždycky vítězí, vždycky dobro musí zvítězit, no. Ježiš, ty koně jsou ale brutální, ty krásy, to jsou ale najezdnice, oni no, to jsou jako hodně velký najezdy. Brutálně takhle. Ty krásy. Ujížděj, no, dalo by se říct. No, ale jako jak si ty vole, jako má armáda, to jako docela loudí, no, to jako pojde tak, to pěkné. No, lidi, já myslím, že když jste se vsazili právě na modrou armádu, tak jako, hej, koukej, moje armáda už je tady za chvíličku tvýho Nexusu, no to si děláš srandu. To je ale strašně rychlý. Já myslím, že to je právě znamení k tomu, abychom začali další pvpčkový kolo a hej, pozor, když teď vyhráš druhý pvpčkový kolo, tak nebudeš mít žádnou šanci vyhrát tohle bitvu. Yeah, let's get it. Tak. Jdeme na to, jdeme, ty tady kličkuješ. To palí, Nero. Nero, ne, Nero, nesmí. Dobro, musí vyhrát, jo. Jo. Já tě stejně. Ne. To stane, ty dostaneš, středověk zažiješ. Ne. Jo. Musíte vidět, jak teď normálně, hele, koukej, to první neplatí, sakra. Koukej, teď tady budu mít 16 Pegasů a ještě další vojáky a koukej, teď ti vojáci sakra budou lítat, hele, moje vojáci už lítá, já to je ani ještě nezačal jezdit, ty krás. To si děláš strandu. No to si nedělám, hele, jen se tak to jako nevím, jak zvládnu teďka, jako, ty těch máš 20 sakra. No, tak kolik já mám? Já mám 26 a ty máš 10 pouze, no. Hele, moji vojáci osedlali tvoje koně, aha. Cože, moji vojáci přebrali koně. Nero, ty jsi, hej, ale to jsou moje koně, proč tvoje armáda používá moje... Tě přebrali prostě. Moje koně. Do pytle, ale to musíte. Ale prostě Pegasové jsou lepší, nebo jsou lepší, jako, no. Jako asi jo, no, ale tak jako vidíš, jak to, no, jako to se Pegase, no, já mám jenom koně, tvoje koně. No, já myslím, že vlastně ten Pegas je lepší než kuň, co myslíš takhle? Určitě, že jo, tak může lítat, že jo, je rychlejší, no, takže on právě může lítat. Hele, a teď se lidi podívejte, jsme teď právě uvnitř tvýho hradu, takže teď bitva se přesunula přímo sem. A jo, já jsem vlastně ještě ani nepoužil... Jo, že bych měl další stack vojáků? Cože? Kdo tím přemýšlí úplně, no dobrý, a já tady prohrávám, ty krásy, v tom nechá. Moji vojáci, styďte se, ale, sakra. Ale ty vojáci normálně kradou moje koně, hej, Nero, musíš jako jim říct, že se to prostě takhle nedělá, ale hele, koukej, jak jsme blízko tvýho Nexusu. Ty krásu, ještě. Nechte bejt. Ještě kousek a já myslím, no, že... No a prohraju a můžu si zahrabat. Nexusu, no. Jakože, ne, já nechci prohrát, sakra, nechci prohrát vůbec, v žádném případě. Jakože. No, tak já... jak teď tady koukám, že, hele, teď to bude poslední PvPčko, hele, když prohráš tohleto PvPčko, tak budu moci zničit tvůj Nexus. No, vlastně, Nero, jelikož PvPčko se totálně přesunulo do tvýho hradu, takže teď prdavě bude poslední kolo a když já tebe zabiju v tvým hradě, tak můžu normálně zničit tvůj Nexus. A to je asi to pravidlo, které jsme zapomněli říct, že jo, Nero, takže... No jo, ale ty nevyhraješ, to taky zapomněl říct, jakože takže jo, prostě, ale... když tvá armada se dostane do toho nepřátelštího Nexusu, tak můžeš zahájit PvPčko o vítězství, takže když tě zabiju ve tvým hradě, tak seš prostě dead a ničím tvůj Nexus. No což, takže PvPčko začíná za 3,
2, 1 a jdu normálně útočit na tvůj hrad. Tak, mysnu, on to mysnul lidi. Tak, dobře. On to mysnul lidi. Ne, ty nesmíš, to... Jo! OK, takže Nero získává první upgrade, který může použít, aby k tomu, abych trošičku vyrovnal vlastně a vyrovnal bitvu. Tak, hoši, a do útoku, sakra, do útoku. Neflákejte se. Červená armáda získala první upgrade, ale Nero... Ano. A furt moje vojáci jsou u tebe jakože v hradě, takže... Nejsou, já tady mám jenom koně tvoje. Ale jakmile aspoň jeden voják se dostane k tobě do hradu, tak můžu hned zahájit PvPčko o vítězství, že jo, no. Okej. No tak ta bitva se trošičku nám tady prodloužila, já jsem myslel, že už jsem to měl, že už jsem teda to vydal. Ty už to máš v kapse, jako, ale ne, nevyhraj, že jsem ti říkal, že nevyhraj. Bylo pouze jedno PvPčko, ale jako, stačí, když pouze jeden voják se tady prostě takhle nenapadně dostane k tobě, jako... Už se asi nepočítá. No, nedostane. Budu moc se zahrát. No, ale teďka, no. Jako za chvilku, už se moji vojáci možná dostanou k sobě. Ty krdáso, no, Nero to nějak vyrovnal. Já myslím, že tady můžeme dát další PvPčko o další bonus Nero, já myslím, můžeme, jako, asi jo, hele. Tak jo, takže zase si vezmi 16 šípů. Aha, máme, máme, tady další PvPčko, tak asi tyhle ty upgrade už nesmím používat. Aha. Takže jo, OK, takže 3, 2, 1 a pojď. Další bitva o další upgrade. Ty jsi ho trefil, jo? No vlastně tady můžeme taky trefovat ty... Co? Ty jsi jako nějak přesnej, ne? Jo. To jsi nějak poučil z těch PvPček. Ty kráso! Ty já jsem opravdu nevím, Picasso, co Picasso, no, přesně Picasso, hej, pojď. Ne, jo, je to krásný, no, ale jako ta prohra taky nudná. A to jsou takový, dalo by se říct, ještě tanky, takže vlastně ta želva, myslím, že má více hapeček než ten kuň. Takže krásný. Je dost velká šance o to, že nějaký voják se dostane k tobě do hradu. Každopádně, Nero, opakuj ještě to naše nové pravidlo. Když jeden voják se dostane k tobě do hradu, tak se automaticky začíná PvPčko vítězství. Jinak, Nero, se podívej, už tady nějací vojáci jsou strašně blízko, takže to je jenom otázka času, jestli nějaký voják se dostane. Když máš takový tanky, pevnosti. Sakra, tak jako... No to jsou tanky, to jsou, myslím, že M2, ne, nebo M3 dokonce a jsou strašně dobří, že jo, si podívej, tak ty krásu. Tak nic neudělám asi, jako no. Ta želva, tak. Tak počkej, želva, tak už jedna želva se dokonce dostala k tobě do hradu, ale musí to být vlastně ten voják. A few moments later. Hej, Nero, cože, jak cože tvoje vojáci? No moji vojáci to drží, oni jsou sakra, ale, ne. Ale koukej, proč tvůj voják jezdí na mé želvě? Ty jsou moje želvy. Ale počkat. No, to koukám. Někdo se dostal do tvýho hradu, takže to znamená, že je to další PvPčko vítězství. No tak, no, tak jdeme na to teda. 3, 2, 1 a můžu utočit na tvůj Nexus. No, jako můžeš se o to pokusit, ale já ti svoji výhru jen tak nedám. A nebo dáš? No, jako... Já. Ne, ty prohráš teďka, to vím. 100% prohraješ. A co když ne? Tak tohle bylo remizovaný strašně. Ale my jsme se zabili oba dva na jednu, ale v podstatě, hele, budu to splňuje tu podmínku, že jsem umřel ve vlastním hradě. Nero! Můj bro, ta. Počkej, můžeš napodobit nějakou tu pesničku ze Star Wars? Ten beat, pojď. Já už je vlastně po Nexusu. Tak, no pro dnešek to by bylo všechno a teď jste byli svědky toho, že vždycky dobro vyhrává. A pokud byste chtěli pokračování, třeba pouštní versus lesní armádu, tak zanechte pouze 5000 lajků a natočíme to hned další den. A s vámi byl Romín, s vámi byl Nero. Mějte se krásně, čau. To je jakože outro. Musíte zanechat odběr, protože
No, já nevím, můžete zanechat i nezanechat, ale když nezanecháte, tak vás zabiju. Jinak se mějte, mám vás ráda a ahoj!